Paní profesorka, a kdo je to vlastně teatrolog nebo divadelní vědec? Správně jste to řekla, teatrolog je někdo, kdo se zabývá divadlem. Tak z tohoto hlediska já jsem opravdu teatrolog, protože jsem léta přednášela antické divadlo a středověké divadlo, jednak tady v Brně na Masarykově univerzitě, ale také v Praze na Karlově univerzitě. Ale já jsem vlastně takový teatrolog samouk, protože jsem samozřejmě nic takového nestudovala. V té době, kdy jsem studovala, což je poměrně dávno, tak jsem studovala v Praze na klasické filologii latinu a na bohemistice českou literaturu. Takže jste se vlastně dostala k divadelní vědě trošku oklikou, ale zároveň se dá studovat divadelní věda i jako samostatný obor? U nás můžou samozřejmě studovat studenti opravdu teatrologii. To znamená, že na katedře divadelních studií mohou studovat historii divadla, samozřejmě současné divadla. Mohou studovat teorii divadla, to vlastně musí, protože se pořád ptají, jak a proč se to děje a potřebují k tomu nějaké nástroje, jak to uchopit. A můžou dokonce studovat reflexi divadla. Většinou se pod tím rozumí umělecká kritika, ale nejen divadelní kritika, ale nejen tohle. Takže ve skutečnosti je to široké studium a naši posluchači se výborně umístí. Takže jaký pak mají vlastně tedy, řekněme, potenciál zaměstnání, profilace? Ku podivu velice široký, právě díky tomu, že ta divadelní věda je taková obsáhlá. Valnou většinou pracují v divadlech, samozřejmě jako lektoři, dramaturgové, jako archiváři, kteří uchovávají tu paměť divadla a samozřejmě na nejrůznějších pozicích, tak říkajíc organizačních. Ale samozřejmě stejně tak pracují v rozhlase a v televizi a mají svá místa v redakcích časopisu a v nakladatelství. Takže to je velice široký pole. Ještě bych mohla dodat, že dokonce učí dějiny divadla na těch středních školách, ve kterých takový předmět mají, což jsou samozřejmě většinou takzvané střední umělecké školy, ale nejen ty. Takže to je další možnost. A samozřejmě po skončení studia mohou pokračovat ve studiu jako naši doktorandi a připravovat se k bádání v tomhle oboru, což znamená, že vlastně jsou tady proto, aby vyplnili ta bílá místa na mapě českého divadla, kterých je nespočetně, a zvláště v těch obdobích, který minulý režim nepřál. Ten si nepřál studovat středověké divadlo, barokní divadlo, tak tam jsme velmoc ještě navíc, takže tam by bylo co dělat. A vy jste zmínila jednu profesi, a sice dramaturg v divadle. Co si pod tím mám představit? Dramaturgie se dá taky studovat samozřejmě někde jinde, na uměleckých školách, jako je DAMU a JAMU. Tam je speciální zaměření dramaturgie. Dramaturg je někdo, kdo je zodpovědný za přípravu té hry, která se bude inscenovat, za její, já nevím, interpretaci, kterou vymýšlí spolu s režisérem, za teda, dejme tomu, vytváření programu o tohoto divadla. Je to velice široké pole. To první, co tomu přichází, je lektorství. To znamená, někdo musí vůbec ty hry přečíst a vybrat. A to nedělá nikdo jiný než lektor. Nikdo jiný na to nemá čas. Takže asi tak. Je to zajímavé je, že my nejsme profilováni na to, aby jsme vychovávali dramaturgy a přesto naši posluchači jsou velmi úspěšnými dramaturgy, takže já myslím, že je to v pořádku. Mně dřív přišlo, že občas jsem se setkala s názorem, že teoretik je skoro až prostý slovo, že na co teorie? Jo, to bývá, ale to se týká nejen divadelní vědy, to se týká všech humanitních oborů. To je strašně zajímavé, jak si ti praktičtí umělci někdy myslí, že ti teoretici jsou jenom ti, kdo by to rádi dělali a neumí to, což je samozřejmě nesmysl. A kromě toho reflexe toho uměleckého jevu, ať je jakýkoliv, je ve skutečnosti stejně důležitá a stejně namáhavá, jako teda to skutečné vyfabrikování té věci. Takže by se dalo říct, že stejně tak jako teoretik potřebuje svého umělce, nebo nejenom svého, ale umělce obecně, tak umělci potřebují svůj... Měli by potřebovat a chytří to vždycky potřebují a hlavně jsou schopni tu reflexi přijímat a poučit se z toho. Samozřejmě, když se děje divadlo, tak
když vám napíše někdo kritiku, tak už nezměníte to, co jste udělali. Ale můžete si uvědomit, že třeba tyto a tyto postupy nebyly účinné a můžete se jich příště vystříhat. To jde. Tak se vlastně na té katedře divadelních studií učí i psát o divadle? Samozřejmě jednak píšou své seminární práce, diplomové práce, potom dizertační práce, ale oni mají i svůj internetový časopis, ve kterém sledují jednotlivé představení, píší o něm zprávy, čím se vlastně učí jednak je pozorovat to divadlo a jednak se o něm vyjadřovat, což není lehké. Právě tím, jak je pomíjivé. No právě. A konec konců to každý zná, že když navštívíte jednu inscenaci dvakrát, že máte k dispozici dvě třeba úplně různá představení. Takže to je těžké to nějakým způsobem zachytit a nějak porozumět tomu skutečně, nepřeceňovat své zkušenosti, svůj subjektivní vhled do toho. Je to obtížný. Člověk, který studuje divadelní vědu, musí mít nakoukáno nesmírné množství představení, aby vůbec to mohl posoudit. A dalo by se říct, že antické divadlo je základ těch studií divadelních? To antické divadlo, které my dneska vnímáme v celku, jako řecké a římské divadlo dohromady, tak jsou tam dvě důležité etapy, z nichž jedna je pro nás zajímavá, protože je absolutně jiná než jakékoliv divadlo, které známe, to je právě to řecké divadlo klasické doby. A na druhé straně římské divadlo, které vypadá tak jako divadlo naší doby. Tam je všechno, co dneska žijeme, takže z tohohle hlediska je také důležité. Ale zajímavé je, že v divadle potřebujete ke každému jevu vědět, co mu předcházelo, eventuálně co následovalo. Z tohohle hlediska samozřejmě to studium historie divadla je důležité a svým způsobem opravdu ta antika určila obzor toho, co v divadle máme až do dnešní doby. Takže my jsme teď tak trochu Řím. My jsme v římském období, které se vždycky mělo za období úpadkové, což je samozřejmě tím, že to je divadlo, jehož hlavním poslání je zábava. To je naše divadlo, ubavit se k smrti. To jsme se naučili od Římanů. Vy jste se tedy dostala k divadelní vědě přes vaše studium klasické filologie? Ve skutečnosti ano. A to je tedy taky důvod, proč tady nyní představujeme antické divadlo? Bylo by třeba říct, že já jsem tedy to své někdejší studium latiny docela využila tím pádem, protože ta poptávka po člověku, který umí aspoň trochu ty klasické mrtvé jazyky, je veliká. A současně tím chci říct, že to divadelní studium nestačí, že je třeba k němu mít jiné obory. Samozřejmě se hodí historie, historie všeho, historie výtvarného umění, hudební historie, literatury. Samozřejmě se hodí i jiné věci, jako filozofie a sociologie. Čím širší spektrum vědomostí ten člověk má, tím lépe se mu pracuje s divadlem, protože divadlo je velice komplikovaný jev. Ostatně ten problém, co je to divadlo, to je úplně základní. Dneska už si to nikdo ani neodváží na to odpovědět, protože se zdá, že to je tak mimořádný jev, že se nedá nějakým jedním způsobem vysvětlit. Já si to taky myslím, ale nicméně já mám zásadní pojetí divadla, ze kterého nehodlám ustoupit. Pro mě divadlo není to, co se hraje a ti, co to hrají, ani ti, co se na to dívají, ale to, co se děje, když se tihle dva sejdou. Já miluju divadla, hlavně divadla venkovská a miluju obecenstvo venkovské. Byli jsme kdysi v Jihlavě na představení Oidipa Krále, o kterém kritici napsali, že to není nic moc. No nebylo. Ale vedle mě ta paní celou tu dobu plakala a o přestávce se opravdu sázeli diváci, jestli Jokasta je jeho matka nebo ne. No a to já si myslím, že je obrovské vítězství divadla. Oni už nikdy neuvidí Oidipa Krále, protože to se hraje jednou za čas. Zatímco my, okoralí teoretici, jsme to viděli mnohokrát a říkáme třeba, že to není dost dobré, ale pro ty lidi to bylo naprosto obrovské překvapení a obrovský zážitek. Tak to má být.